Návrat do dětských let zažili návštěvníci výstavy, kterou přichystali členové klubu železničních modelářů Slovácko do hlavního sálu Reduty v Uherském Hradišti. Od pátku do neděle tady bylo k vidění přibližně 30-metrové funkční kolejiště v měřítku H0, sestavené z variabilních modulů. Jejich výhodou je především to, že se dají libovolně vzájemně kombinovat. Každý modul, každý díl toho kolejiště je záměný, má nějaké normované přechodové čelo a podle toho to skládáme do sebe. Máme variabilní kolejiště, že můžeme poskládat v podstatě jakýkoliv layout, jakýkoliv tvar. Máme oblouky v určitém rádiusu, nádraží se dají přeskládávat. Máme dokonce i moduly dvou kolejky zatrolované, z čeho je tady část. Můžeme poskládat, dalo by se říct, cokoliv. V Redutě bylo k vidění hned několik nádražních budov, z nichž většina vznikla jen na základě fantazie jednotlivých tvůrců. Ta největší ale měla svůj vzor v existující bzenecké stanici. Modely vláčků projížděly zajímavou krajinou, s mosty, tunely i kolem obdělávaných políček. Bylo tak jasné, že si modeláři pohráli s každým detailem. Dokonce i v nádražních budovách seděli cestující, kteří si mohli počíst v jízdních řádech na zdi. Jezdíme nákladní vlaky, jezdíme rychlíky, jezdíme osobáky, v podstatě ucelené nákladní vlaky, jezdíme manipuláky, ale tak pro lidi to jezdí pořád okola. Každý z nás si staví něco, každý z nás si staví nějaký kus tratě a v podstatě na tom pracuje doma celoročně a potom to vezmu dvakrát, třikrát do roka na výstavu. Každá výstava přinese klubu jednoho nového člena. Nevydrží ale každý. Je totiž potřeba hromada trpělivosti, zručnost, ale také dostatek financí. Modelařina není z nejlevnějších. Musíte mít chuť k tomu dělat. No a tak každý děláme něco. Třeba kolega dělá domky z polystyrénu. Děláme vlastně. Další se specializuje víceméně na pokládku kolejí a na stavbu koster, další dělá krajinu, další dělá stromky, jak kdo na co má. Kromě modelové dráhy byly v Redutě k vidění také nejrůznější předměty denní potřeby ze života železnice, fotografie i tématické filmy pro děti. Koho vláčky zaujaly, může se těšit na příští rok do Hluku, kde se představí to nejlepší ze světové železniční modelařiny.